A považujete schválenou protikorupční strategii pro Prahu za dobrou nebo má nějaké nedostatky? Tak nedostatky se určitě najdou, ale v každém případě je to krok dobrým směrem, ale bohužel na poslední chvíli a současné vedení města se v podstatě celé volební období nechovalo podle této strategie, to znamená věrohodnost jejich kroků, kdy pár měsíců před volbami něco schválí, včetně toho etického kodexu, tak je pochybná. A to se týká i dalších oblastí, kdy na poslední chvíli se snaží změnit svůj dojem, kterým působí na veřejnost, na Pražany.